Thank you.
Thank you.
rozumíš, všude všechno, všude všechno sladký. A ty si jenom oni jako, že já jsem byl sám a jsem říkal, já jsem tak a oni nosili zabíjat, že to byl vesnický. Parád, to život, rok. A pak si jednou kolegyní chodili na něm na Němčtinu. Jsem už pozháněl spoustu věcí, ale potřebuji ještě motorky. Mám 15 motorek. Tam ty, co jsou, tak to je všechno. Budeme se písemku. Já teda tady mám takové vzor, ale nemůžu vám to dát až, ale hodně to dokonce, jo? A všichni si to zakáli. Já to mám ještě do dneška schovali, jsi jo? Mám záchy, no, a prým, ne, ten jako začal nějaký, a přišel až do roku, a potom si jsme vstali, dělali ty programy, no? A teďka bylo, co? To se nevrací. A pak jste zjistili, že to dál do výběru na vládě. Já jsem udělal nějakou hovodinu, kde jsem se řekl na celý kolo. Podíval jsem se na Radima a řekl, že jste mě, že jsem si mě. Ale že budu vědět, tam je 30 vždycky dní. Ale že budu vědět, tam je 30 vždycky dní.